Sakra, já jsem utahaný. Jo, já se taky nemůžu dočkat, až usnu. Hele, kluci, a kdy budu spát já? Můžeš se mnou na židli. Je tady ještě dost místa. Kdo ty, sakra, seš, chlapé? To jsem já, jenom jsem se trošku poupravil. Jo, tak. Tak, týme. Myslím si, že nadešel čas vybrat se do první odpovědně napínavé mise. Vaším prvním nepřítelem bude tenhle chlapík. Kdo to je? Muž, který uklízel pro bývalé vůdce organizace. A proč po něm jdeme? No přece proto, že jako každý správný uklízeč má při sobě klíč od dveří, do kterých se potřebujeme dostat. No a co takhle zkusit dynamit? To by nebyl tak špatný nápad, ale ty dveře jsou hodně pevné a jen tak rozbít je nepůjde. A co se skrývá za nimi? To ještě sami nevíme, ale určitě něco moc důležitého. Třeba jídlo? Možná. Spousta chlapů. A nebo žen. A co takhle v oblečení? Dobrá, takže vás rozdělím. Vlasto, ty si zaber Petra a jděte za tím uklízečem. Vy dva zatím zkoušejte otevřít ty dveře. Tak, týme, jdeme do akce. Tak, co tady všechno máme? Páčidlo, dynamit, bazuku, ponožky, které jsem našel pod postelí. Jejda, našel si moje ponožky. Konečně. Měl jsem pocit, že moje nohy začínají ze spodu černat, když jsem je nenosil. A ještě tady mám? No nekecej, že si našel i moje trencle. Ne, mám tady paklič. Mohl by si to zkusit otevřít, jako v těch erotických filmech se silnými muži. A počkej, ty jsi ztratil trencle? Takže jsi teď na ostro. Cože? Ne. Hele, podej mi to páčidlo, ať to máme otevřený co nejdřív. Zkus použít hlavu. A jsme v prdeli. Ale neboj, na takovéhle chvilky mám jenom jednu hru. Ještě jednou mě chytíš za nohu a zavolám mámu. Dobře, tak si můžeme zpívat. Takže první věc, co uděláš, je, že se pevně chytíš za okraj, odrazíš se s nohou a přehodíš na druhou stranu. Co tady děláš? Šel jsem dírou v plotě, byla hned vedle. No, i to je jedna z možností. No a pak jsem měl ještě další holku, která teda vlastně na ně tak holka nebyla. Takže to byl kluk? Ne, ono to byla zebra. A ty si to nepoznal při prvním seznámení? No, já si říkal, že když to má 4 nohy a černobílý pruhy jako zebra, tak to určitě zebra nebude. Ale splet jsem se. Byla to zebra. No božinku.
Riverside, motherfucker. Proč to vytíráš hlavou? Promiňte, jenom jsem si zapomněl mop. Aha, no. Tak, vezmi si tadyhle ty moje trencle a vytři to tím. Tak, teď mě dobře poslouchej, jo? Já na něj vyskočím a ty na něj půjdeš z druhé strany. A společně ho chytíme, jo? Jasný, to bude brnkačka. Petře, rychle za ním. Jo, už jdu. Sakra, chyť ho, nebo nedostaneš najíst. Feelings I should have said and done. I just never take to die. You were always on my mind. On my mind. You were always on my mind. You were always on my mind. Mine. Zdejte se! Promiňte, zapomněl jsem si dole zubní kartáček. Tak si pro něj skočte. Já tu na vás počkám. You were always on my mind. Už nemáš žádnou šanci. Ty přece nechceš mě, že ne? Ty chceš tohle. Když mě necháš jít, tak jsou tvoje. Dobrá, platí. Proč jsi to udělal? Dohodl jsem se s ním, že když mi dá ty klíče, tak může jít? No, on šel hrozně pomalu, tak jsem mu trochu pomohl. Tohle je super pocit. Mám vlastní tým a rozkazuju jim, jak se mi zachce. Jo, kde jsou ty časy, co někdo rozkazoval mě? Jednu bílou orchidej. Ano, mami? Ne, já na to nezapomněl. No samozřejmě, že jsem si umyl zuby před spaním. Nejsem už malé dítě, sakra! Promiň, nechtěl jsem na tebe křičet. Ano, půjdu se hned vyspovídat. Jo, ahoj. A když si báječnýho chlapa vezme báječný chlap, tak mají báječný život. Sklapni, slyším nějaký zvuky. Tak to ještě rychle musíme něco stihnout, než umřeme. Jo, tak rychle. Stihnul jsem to. Co tady sakra děláte? No, to nikdy neuhodnete. René tě chtěl zbalit a ty jsi mu dal přes držku? No tak, uhodnete, no. Ale jak jste se sem dostali? No, vlastně jsme zkoušeli úplně všechno, ale nakonec jsme to otevřeli hlavou. A co tady v téhle místnosti sakra je? Přesně to, co jsem doufal. Jsou tady všechny zápisy misí, adresy členů, prostě úplně všechno, co se dalo zapsat do papíru. Taková blbost. Škoda, že tady nebyly ty ženský. A nebo i to oblečení by stačilo. Nebojte se, pánové. Dalším cílem bude vyhodit do povětří domov důchodců pro agenty. Vždyť tam je i můj táta. Jo, já vím. Můj je tam taky. Takže 2 mouchy jednou ranou? Ne, ty 2 odtamtud budeme muset dostat. Ale to je jedno. Pojďme se někam najíst. Zvu vás na pizzu. A co ten teplouš?